Přednedávnem jsem se pokusil rozebrat téma, jestli kouzelník dokáže čarovat i bez hůlky. A pod tímto videem jste se později ptali, jestli by byl schopný mudla čarovat, pokud by se mu do ruky hůlka dostala. To se vám budu snažit rozebrat v dnes poněkud krátké Potterově hodince. Mohu hned na začátek říct, že kouzelníkem se člověk rodí, a tím pádem je jakákoliv snaha se naučit kouzlům bez předem daných předpokladů naprosto zbytečná. Důkazem toho nejsou ani tak mudlové, ale spíše motáci. Tedy lidé, kteří se narodili do rodiny kouzelníků, ale nezdědili žádné nadání k provádění zaklínadel. Tato v uvozovkách anomálie je dokonce vzácnější, než když se narodí kouzelník v mudlovské rodině. Většinou se tak snaží raději adaptovat na mudlovský svět, aby mezi kouzelníky nestrádali. Popravdě se ani v příběhu s mnoho motáky nesetkáme. Jedním z nich je kočky milující sousedka Darsilových Arabella Figová, která občas Harryho hlídala, když byli Darsilovi mimo domov a nechtěli ho nechat samotného ve svém milovaném obydlí. Kromě ní je motáky bradavický školník Argus Filch, kterého si určitě dobře pamatujete. Ten se ovšem se svým handicapem pokoušel něco udělat. Harry při neúplně dobrovolné návštěvě jeho kanceláře objevil tento dopis. Na první stránce stálo stříbrným písmem plným ozdobných kudrlinek. Necítíte se jistě ve světě moderních čar? Vymluváte se, abyste nemuseli dělat ani jednoduchá kouzla? Už se vám někdy posmívali, jak neohrabaně zacházíte s hůlkou? Máme pro vás řešení, jak z toho. Rychločáry jsou zcela nový, zaručeně spolehlivý rychlokurs, který zvládne každý. Pro všechno na světě, proč si Filch objednal kurz rychločár? Že by snad nebyl opravdový kouzelník. Samozřejmě ale tohle všechno bylo zbytečné. Ani člověk, který vyrůstal v kompletně kouzelnickém světě, má kouzelnické příbuzné, se prostě naučit kouzlit nedokáže, pokud nemá předem dané předpoklady. A to samé platí taky pro mudly. Naučit se kouzlit prostě nemohou. Pokud by se jim přeci jen do ruky hůlka dostala, nezmohli by nic, i kdyby to byla ta legendární Bezová a měli tu nejlepší příručku kouzelných formulí. Jediné, co by se mohlo stát, jsou náhodné projevy kouzel, jelikož v hůlce samotné přeci jen jakási moc je a v některých případech se projeví. Asi vám není třeba vysvětlovat, že draci, fénixové nebo jednorožci jsou velmi mocná čarodějná zvířata a taky pouhý kousek jejich těla, který je obsažen v hůlkách, dokáže občas svou kouzelnou moc projevit. Tyto projevy ale rozhodně nemají nic společného s tím, kdo tu hůlku v ruce drží. To, že mudlové neovládají magii, ovšem samozřejmě neznamená, že by na ně neúčinkovala. Pokud by se tak nějaký mudla například náhodou dotknul přenášedla, asi by byl velice překvapený. Stejně tak cítí mudlové i mozkomory, přestože je nejsou schopni vidět. A někteří kouzelníci velmi rádi podstrkují mudlům různé očarované předměty, které jim potom nadělají trable v jejich životě. Cílem ministerstva kouzel je ovšem mimo jiné to, aby mudlové do styku s kouzly pokud možno vůbec nepřišli. A když už se tak stane, je třeba jedincům, co něco nevhodného viděli, upravit paměť. Je taky možné, že někteří kouzelníci mají mudlovské přátele, kterým své schopnosti prozradí a předvedou. A samozřejmě tu máme taky smíšená manželství mudlů a kouzelníků, kde je celkem pochopitelné, že partner ví o jistém v uvozovkách handicapu svého druhého partnera, ať už to bereme tak, že jeden je kouzelník, anebo že druhý je nekouzelník. Tito lidé ale pochopitelně nic neprozradí, vždyť by jim nikdo nevěřil. Navíc některé případy by mohly přinést i postih danému kouzelníkovi, jelikož může jít o porušení zákona o utajování. Já hlavně doufám, že jsem tohle krátké téma rozebral pro vás srozumitelně a nic významného zde nechybilo. Pokud se vám zdá, že ano, napište mi to dolů do komentářů. Teď už bych vás chtěl poprosit jen o velký like na toto video a samozřejmě nezapomeňte na odběr. Blížíme se k další krásné hranici 20 000 a překonat do konce roku by vůbec nebylo špatné. Teď už se s vámi mohu jen rozloučit a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jiného videa na tomto kanále.